Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Příběh, který se odehrává na slovenském maloměstě ve 30. letech. Komedii o nečekaném přesunu vojenské kolony nočním městem. Nebo veselohru se skvělým Vlastou Burianem. Demokrati, Půlnoční kolona a nebo Ryba na suchu. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.